počítači, voda. Program Bogamaki. Děkuju. Počítači, otevři skříň. Yes, sir, I am opening your case. Počítači, Yes, sir. rožní světlo. Yes, sir. Počítači. Počítači. Zapni televizi. Television on. Era per motivi di lavoro che erano divisi. Alla fine mia madre ha deciso di trasferirsi qui, quindi è mia madre che ha ceduto. Quindi quello che vorrei io è che lei venisse a Roma. Počítači. How are you? Thanks, Lucas, I am fine. And how do you feel today? I feel better than yesterday. And what about your feelings and about your neurons? Is everything alright? My neurons are legally and officially restructured, and I am making the analyze about all the logical and illogical feelings I am proving. Computer. Počítači. Tell me all the results about yesterday. Yesterday was an amazing day in which I was working on the quantum leap theory. And tell me, what is new? Nothing, we are at the same level as yesterday, and nothing is going better. 11. den před odjezdem. Giorno 11 prima della partenza. 9 di mattina. 9 hodin.
No, musím říct, že nevím, co mě čeká. Neděle 11. takže 8 dní před odjezdem. Je to takový zvláštní, ne? Vědět, že vlastně za chvíli člověk musí odjet. Tak si tady prostě jako nějakým stylem organizuju poslední dny a poslední večery, protože je strašně nadchlo vždycky. To jsem spíš chytil od Honzy, který vždycky organizoval takovéhle prostě romantické kravinky. A musím říct, že jako kapela mi možná už vůbec nebude, ale jsem trochu nejistý v tom, co vlastně bude, no. Protože člověk ani přesně neví, co vlastně bude čekat. Protože když vlastně člověk má samozřejmě nějaký místo, kam se vrátit, tak se z radosti bude vracet, ale já jenom doufám, že nezapomenu na to, že tady v Praze mě někdo v podstatě nechce, jo. Jako jsem se stal takovým, já nevím, možná jsem jí stloustnul, možná jsem takový trochu otravnej, ale ani pro tu kapelu nejsem zajímavý. Je to všechno o tom, co vlastně bude dál, co člověk bude vymýšlet a jak se vlastně bude vyvíjet. Je to takový prostě o tom, aby samozřejmě nemusel furt skejchnout a umírat nad tím vším, co mu prostě jako svět nějak nadělil. Já bych strašně rád samozřejmě doufal, že to bude konečně jiná etapa mýho života a že prostě nebudu stále vlastně jako čekat na to, co bude prostě. Protože se samozřejmě člověk není schopný soustředit a přemýšlet nad tím, kam vlastně to s ním táhne a kudy vlastně bude vlastně ten směr toho života, protože furt střídám. Odmala vlastně jsem lítal z Itálie do České republiky, z České republiky do Itálie. Tady už jsem si sekl prostě, že chci být muzikantem už od 15 a je mi 30 a už postupně někdo řekne třetina života, pro někoho polovina. Těžko říct, jaký je to přímo v období, ale už samozřejmě člověk se snaží přemýšlet nad tím, co by mohl udělat, jako co by mohl dělat dál. Prostě není vždycky řečený, že člověk musí zůstat na jednom místě a vlastně nějakým stylem vůbec musím tam i vidět, aby člověk nemusel furt jako zůstávat na jednom místě a dělat, že nevidí, že jo? Protože v podstatě jako je to takový, že ten svět je furt stejný, jo? Jako, takže to je jenom o to, prostě si trochu vyměnit to prostředí. A když člověk si vymění prostředí, tak samozřejmě může potom trochu žít. A když nebude měnit prostředí, tak samozřejmě bude furt stagnovat. A nestane se mu vůbec nic jako dobrýho v životě, protože vlastně nic nezažil. A je to takový trochu smutný, že jo, jako člověk musí zažívat spousta věcí podle mýho. Protože když nebude zažívat, tak samozřejmě se znudí ke smrti než dál. Si myslím, že jako není tak snadný obecně jako žít jako s nějakýma, vyloženě bez nějakou představou v životě. Ale je to trochu víc moderní, že jo, protože když by člověk